3, 2, 1, break it down. Čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska je tady se mnou Botman, Double Faster, Marvex a Modesto. Jo, kouknul jsem se na TeamSpeak. Čau, kluci. No nic hoří, face to face, no, tak jakoby no. Zajímavý face to face, no. Už to začíná, no. Mrda. I mrda. Výborně. Dobrý. Kdo jinému Sámu, já mu Sámu do ní padu. Sámu do ní padu. Tady. Ne! Kam se vybrali jiného tu, který nezatáčí, jo. Vy jste úplně, kámo, ale kdo nám to ujel tamhle? Já vole. Ale tejto face to face dělají dobře, protože kámo, ty se stihneš aspoň trošku projet, než se dostaneš na tu rovinku. Dobrý vole. Muselo to být, sorry. Kámo, já si myslím, že jsme něco podobného už jeli, ale mělo by to být něco jiného trošku. Víš, pánce, tak jsem si to musel udělat sám tady. Jo. No. Kvůli tomu tady musím strkat do Modesta. Fakt skvělý, vole. Kámo, to si fakt píčanej, kamarád, vole, kreténe. Já vele, jedu dobře. Ty pičo. Byliš nejlíp, krávo. Oši, vyklávaj do co nejrychlejš na konci, jo? Jinak to nedáte, vole. Tak to jedu znova, no. Jak tam všichni dávají, ty vole. Mrda. Oši, já mám teda náskok, kde byl, takže já se zmu hned tady tu rampu a jedu naproti. Kámo, dítě, já tej rampu nemám. Podvádíš. Mrd. Ty pičo, no tak tohle je hochu. No jo, hoši, no jo, to bude prdě. To jsi dostal. To jsi dostal, ty prase. No já vím, že jste tam přede mnou, že jo, vole. Asi. Tak počkej na mě, Davele, budem spolu kamarádi. Nebuďte. Jsi hodně rychlej. Tak to za mapu. Jo, já jsem hned za tebou. Aha, to začínáš tady. To nevadí, to zvládneš. Pokud se chystáš do školy, tak jsme si pro tebe s Real Geekem připravili super věci. Máme tady sešit, máme tady paky, takže určitě se neboj jít na Real Geek a něco z toho si vybrat. Zvládneš, Davele, dávej jim. Já ti rád udržu, já jsem mluvil. Ty pičo, jak ho sundal, vole. Jo, trefil, já viděl, že jsem ho netrefil. Ne, netrefil. Mě ten Máru, on hrozně rád ubližuje. Tak mě ubližuje. Ty vole! Kámo, kdyby si necouvnul, ty seš úplná opičák! Já jsem chtěl projel, nevíš, že jsi takhle za mnou už. Ty seš úplná opičák, já jsem ho chtěl sundat, že jo? Je tě neču. No. Já tě nechám, Fasio, ty jsi to přežil. Jo, prostě. Ne, že bys to dojebal. Mrda. Jej, Davele, dělej. Dělej, ty vole, Davele, musíme být trošku týmový aspoň. No, hele, fialovej, tak ten je v píči, ten fialovej. Fialovej bylo to tak. Mně se líbí, ale jak Davel to narval v tu chvíli do stopky prostě. Jste dovítali. Kámo, já si myslím, že teď si nezahrajeme my, Davele, vole. To si nezahrajeme. Ty pičo, no! No, Davele, to bysme mohli zvládnout. Kurva! Tak tam nejedu. Kámo, proč tam dva spadli, vole, na stopku? Na! Kámo. Dík fastu, že jsi ukázal, jak jsi to nezat. Davele! Kámo, ty tam máš to křídlo. Ty tam máš takový stoleček na konci, vidíš ho? A ten stoleček jsem se rozjebal. Kámo, tak ty nedojedeš. Tak ty nedojedeš, vole. Kámo, nebrzí to. Posral, ne? Nebrzí to, no. A co ty? Co ty tady, jak se domluvíme? OK, nemusíme se domlouvat. Ach je, vole, bomba. Nemusíme se domlouvat, Máro. Fakt. Dobrý, multi ho pouším, multi ho pouším. Já si reálně pamatuju ty časy, když jsem odmítal chodit s vámi na točení a byly to nejlepší časy v mém životě. To chápu. Hele, já jsem vás chtěl nechat, vole, a ty se proti mě rozjedeš? Hele, stopka, pojď! Pojď! To zbaví to nejak nikdy. Boťo, naber speed, Boťo. Já nabírám rychlost. 200 kilometrů. Pojď, už nemůžeme snad zvládnout. Oooo, Davele! Jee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 e
mrda. Já ho nedojedu už. Vlastně vyjde se... Oši, chci vám jenom říct, že pro tebe předu to je hrozná prdel. Ne, Bouťo, jeď, já tě nechci schodit. Můžeš, stejně si dolítal. Jo? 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 Jo, stejně si dolítal. Jo? Na koně jen vážně, vážně, tak ty jsi dolétal. Nevíš, co bude. Ty můžeš mi říct, protože máme stejný náklad, tak máš větší sílu než já? Kámo, já si nezahraju podle mě teď, já jsem hrozně nasral Bouťu, Oši. Já jsem hrozně nasral Boťu na konci. Počkej, Je, já spadl, to je škoda. Bouty, uklidni se, neboť tě nepustím.
Vlastně jak se, no nedomluvíme, dobře, Bouty, ti dělám ti místo, jo, dělám ti místo, pamatuj si to. No, pamatuj si to, kdo ti dělal místo. Pamatuj si, kdo ti dělal místo, vole. Já musel si mapu fakt nervy. Já s ničím hodím, kámo, brzo. Neházej s ničím, Máro. Kámo, nejhorší je, že jim po ruce, to jsi fakt mental, nevele! Já myslím, že jsme tým. Tu po tobě, tak to po tobě, Davele. Ty jedeš? Bacha, nebo já budu mít nervy. No. Páro? To jsou na tobě zervej, suchy, co Páro? Páro? Já se nemůžu pohnout. Páro? Já vás to střihnu, pánové, počkejte chvilku. Kamo. Come on! To je fakt debil. Kamo, Davele, ty to schytáš, vole. Já ti říkám, že necháš jet. Necháš jet botmana. Zase páru sebou. Kamo, ale já jsem si nemohl pohnout na ten mec. Botmane, čekám na tebe. Pojďte za mě. Seřaďte se za mnou. Udělejte všichni za mnou. To si děláš prdel, ne? Kamo, počkej, pověz se. Zadně za sebou. Pojďte. Ne, teďko jim chci pomoct, že jo? Aby projeli, protože tam je nějaký špek burst, vole, Davel. Tak pojď ty pičo. Hoši, já vás zachráním. Já vás zachráním. Jo, vem Modesta, zmrda. Počkej, už je skoro dole, tak. No, klidně mě schoď. Stojí to za to. Dělej, jeď. Fastu ne, prostě to mě svět. Teďka ale prodal. Ochu. Teď jsem jim pomohl aspoň, aby se neřeklo. Kámo, byli dlouho na tom jednom autě, Davele, musel jsem jim pomoct, kámo. Prostě měl nervé, kde byl. Musel jsem jim pomoct, akorát Modesto tomu nepomáhám. Jo. Protože má růžový auto a mě připomíná Moriho. Ježišmarja. Kámo, připomínáš mi Moriho. Nech mě. Výborně. Nech mě. Ale nejsem Mori. Zahodil do piče. Nejseš Mori, přísaháš. Ne. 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 Extrém tohle. Takže klidně můžeš být Mori. Takže ty seš Mori, akorát nám to nechceš jako potvrdit. Ale ani vyvrátit. To není vůbec prd. Kámo, co se tam stalo? Já jsem mimik. Ne, protože já teď jenom vdávám. Maro, sorry, já jsem fakt nechtěl, ale. Mně mi cesty! Třebuji něco. Promiň, Fastio, bylo to pro lepší dobro. Kamo, Máro, ty jsi fakt nasraný na mě, veď. Tak ty vole, vy jste mentálové! Bylo to pro lepší dobro. Chápu, to chápu. Vezmeš mě zpátky, nebo mě schodíš, tak jsi mrtka. Kamo, Modesto, ty furt na tom druhém autě, kudák. Ale já bych ti rád udělal cestu, ale tam prostě vždycky přijede nějaký novej. No to je v pohodě, protože stejně mě tu trtká ze zadu, vole, bot. Ale já to nebrzdil, sorry. Trtká ze zadu, bot. Tak pojď, ty vole. Ty jsi přibral, viď? Ty vole, ale proč vždycky spadnu? A přijedu botmana přes střechu, vole. Tady padám 100 let, vole. Tak... Ne, prosím, drž se. Já bych dělal to, že obří auta mají přednost. Jo? Já ti dám obří auta mají přednost, ty píčo. Počkej, až budu mít dostat, jestli ty nebyla Davlovskej. A jo, vole. A už je na záda, vole, brouk pitlík. Ajajajaj. Já bych jenom chtěl říct, že já mám pořád tej tu pičovinu. A už mě to taky nebaví, věřte mi, i když je to nosorožec. Ale? Jebnutí. Kudák Modesto. Hej, Davele! Modesto už se normálně i otáčí radši. Kurva! Pojď, Máro, to projedeš. Prosím, ať spadne Mára. Buď týmovej, já tě nechám. Pojďte, Máru. Modesto, necháme se? Jo, no, spíš ty mě nech, prosím. Jo, nechám. Kámo, vážně, botmene? Ty máš asi hodně velký nervy na mě, viď? Kde je ten Davel, kde je ten Davel? Máš to doštěch, Mára. V závěsu. Tohle se nebudem bavit, ale prosím tě, Hydro, vystřihni tohle. Hydra to tam určitě dá, to děláš správně. Jo, co jsem ti udělal? Nevím, veď, nevím. No tak proč mi po... Tohle by můžu říkat Modesto. Ne, ty. Jako Modesto je chudák na tom, vole, na prvním autě nebo na druhém, vole. Já nemůžu nic. Já tě nechám projet, vlevo ale. Máš štěstí. Mě tady blokuješ, Fasu. Já chcu, já to tam to vyhnout, pak já už jde cukrát. Pojď do piče. Ty pičo, tak tohle bude bolet. Pojď do piče. Já vás přejedu, počkejte, dejte mi chvilku. Ty určitě choď do piče. Máro, já ti uhnu. Ale my jsme kamarádi, Boťo. Nejsme, to radši spadnu. Projedeš? Vypadá. Neprojedeš. Na piči, holku. Ne, Modesto! To je úlet. Kámo, Modesto přijel jenom do mě strčil a to byla taková ta finální. No, prosím, taky něco udělám. Nice. Já tě nechám, pojď. Budeme velký autáci, kamarádi. Já jsem velký auták. No tak čum, teď. Ty pičo, co jsi mi dal za čelovku? Dávo, proč jdeš po dvou kolech? Oši, pomoc! Brok pitlík! To si nejde otočit tohle autoče? Ne, když by se mi tady neplet faster, já nic nevidím! Modesto dolítal. Tak.
Já bych toho Modesta nechal projet, chlapci, co mne? Já taky. Nechte Modesta projet. Já co vám. Pak se tady vypůjde. Ne, puzo, už je tam dlouho. Jo, už je tam dlouho. Pojď to pustit, co mě tam všichni. Já couvám. Tady ty auta nastrakovaný předem. Dobře, couváš, dobře, couváš. Neboj. Profi. Hoši, musíme už se nechat projet, protože tady budeme 100 let, vole. Jo. Nechte to Modesta projet. Nechte mě projet už. Tak Modesta je v půndě. Pasťo, kam ho tlačíš? Tak jedem. Modesto prohrál, dávali jsme mu šanci, nevyužil jí. Pasťo, hul to nebo uhni, píčo? Já se snažím, ale já to hulím a on cuky hulí za mě. Modesto, jeď ale. Co to je? Vláček. Jak je, jedeš, počkejte na moju on. Rychle! Koho to schodí? Kámo, ty jsi zastavil? Ty jsi docela pusy. Ty jsi docela pasy, jak by řekl náš prezident. Mama má rejs, pak no mám, no a co mám dělat? Jak ho tlačí od nás? Počkej, brzdím! Říkaj, že se nebrzdím, vole! Mám vytuněný. A jo. Jedem. Bouty ho má vytuněný, Bouty, vytuň si ho. Jak teď stojí Modesto prostě a čeká, vole! Já naberu klidně, veď. Naber teď, čup. Já tě nechci schodit, já jsem si šel pro checkpoint. Já jsem ji projel! Pustí. Taky se projel skrz něj, kurva. No, jenže já než tam dojedu, tak vy budete mít rampy, vole. Ahoj. Kámo, rampy! Jo, máme rampy! Máme rampy, nejezdí proti nám! Nejezdí proti nám! Rampoví kamarádi! Kámo, bejte oproti nám, ani nejezdí Modesto, vole! On spadne sám! Modesto skočí, jak si sám hlou, fakt věř mi. Mě nechal. Kámo, mě taky, vole. On je postiženej. Proč to děl... Ty piče, já jsem kokot! Protože už chci ten checkpoint, suky ho nemá stopka. Je to takhle... Drž hubu! Nic takového se nestalo. Je. Nechtěl. Tak nevás. To je úlet. Zdáš prdel, vole. Že tady ta malá mrtka schodí, vole. Bouty jsme Rambo jak kokot. Kámo, proč tam nesvítíš? Mrzk, vole. Mrzk, vole. Kámo, co děláš? Super retardovaný, ne? Mizni. Kámo, to ká ten vozík je fakt na píč. Ta bing bang, balabala bing bang. Bing bang, balabala bing bang. Kámo, nejde proti mě tohle, nejde Modest! Já jsem se ti chtěl omluvit za to, že jsem tě schodil, Modesto. Hrozně mě to mrzí, fakt. Lituju svých činů, doufám, že... Já jsem litoval svých činů! Já taky budu. Promiň. Čau, Cuky. Drž hobo! Klidně jeď, hele, klidně jeď. Pohodě. Já se nevystužím, klidně jeď. No. Dobrý, já teď stojím s váma, kluci, jo, nestojím proti vám. Tak to mám docela radost. Tak jeď, ne, Cuky. Jenomže já než se rozjedu hopu. Jsem srazil Kaťušo. To si nepodjedu, ne? To se divím docela, Kaťuša se otáčí dost pomalu. Ale dávali ještě pomalu. Já už jsem tě viděl. Já už jsem tě viděl, Bouty, jak zahýbáš. A ne na tebe. Jsi pro ty stopku. To je píčo! Pojď Bouty, pojď se. Počkej, musíš mě pustit, za tohle mě musíš pustit, já jsem schodil na vela. Jsem versus double, zase mě pustil. Jo, dobrý, děkuju, kluci. To je hodný. Všichni versus double, kámo, zase ale to není pravda. Ty jsi to zařídil na začátku, Davele. Jo, já jsem jim pomohl, víš, Davele, musíš, kámo, takticky aspoň trošku. Tak ty jsi píčo, ale jsme se nevešli. Kámo, tak ty jsi dolietal. Já tě odtlačím. Jak se zapíná vystužení? Počkej, já tě podjedu. Držíš ho. Ty pičo. Ty pičo, co to bylo? Jak se tam byl, kurva? Kámo, já úplně nevěděl, co mě jí dalo do zadku. A proč je to jako vystužit? To byla měda, kámo, to byla měda. Jako... hora. Hodně vystužit. Jako hodně, no. Ty pičo, co blbneš? Ty mi, kámo, udělal otřes mozku. Tak nic, pičovina, pak. Jsem to nevěla. Počkej, já tě podjedu. Ty vole, skoro. Tak jsem umřel. Ne, už na to serte, dobrý. Kaťuša, zlatá Kaťuša, ty vole. BAM! Ty vole. Kvělý, kámo. Mě fakt hodně ublížil, ale. Už jedu. Odestoj, já ti pomůžu. Ne, počkej, teď je stopka, teď mi nepo... Tady je konec? Kde je konec?
tady? Já už mám poslední auto. Jak já to neskutečně. Na začátku, ty vole. Bude to třetí auto. Ne, tudy to nepůjde, tudy to nepůjde. What? To blbneš! A to zvládnu, vydrž. Kámo, jsi plný výbušnin. Druhý pokus. Nemůžeš jako auto plný výbušniny, ty vole, Máro. Kámo, já jsem se změnil v tu chvíli, co jsem na tebe najížděl, ty jsi měl umřít. Ale Davel malem umřel. Já jsem to nestihl. Davel, proč Davel? Davel to dojel úplně v klidu. Kaťuša, vole, tak pojď. Sorry, fás, já musím. Kámo, musím si kopnout, chápeš? Kámo, proč to nebrzdí? Modesto, já ti uhnu, uhýbám ti. Pak, Modesto. Dík. Jsem hodnej, veď? Oni tě schodí vzadu, buď v klidu. No, je mi to jasný. A když tam je nějaký dobrý auto na konci, tak ten vole transformy prostě uprostřed mapy. Jo, to je true, no. A to je škoda, vole, že nedávají nakonec ty dobrý auta. Jinak, kdybyste dělali mapy, tak určitě můžete udělat nějakou mapu a dejte nakonec, prosím vás, aspoň nějaký dobrý auto. Čedu! Já mám jít do cíle. Na mě to chce mapu, kde se můžeme schazovat i normálně na rovince, jako když jdeme vedle sebe, jako ve stejný způsob. A tak to je i tohle, že jo? Jeď honem, rychle do cíle. Do cíle. Počkej, ty vole, to je tak daleko? Jo. Ty debile, já letím do bazénu. Ne, dobrý. Nedolít jsem tam. No, tak jsem byl, kámo. Koši, kámo, tak takhle jsem nedopadl. Já jsem se tam staknul. Kámo, kde jede za mnou? Nebo teda přede mnou. Dobrý, už je za mnou. No, aha. Tak tady jsem boostil. Já to okay. Dobrý, tak dojedeš, Davele, ještě. Tam to stíháš. Tam Boris není ani v půlce mapy, ne? Není, no. Není, no. Ty vám zůstal na začátku. Kámo. Dobrý. Yes, já se potřebuji kámo kouknout na Modesta, jak je na tom, prostě. Potřebuji káknout na Modesta. Na vozejku je teďko. Vlastně to asi nestíhá, má 13. Kámo, co děláš, Modesto, nezabíjej se! Kámo, pojebane auto. My tě máme rádi! On to přežil, dobrý, v pohodě. Dobrý. Ale nejsem tak daleko. Kámo, a dáváš! Ty jsi fakt cement. No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdělejte, odebírejte, kluky máte v titlu, důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch, no a mějte se krásně. Čus! Ahoj. Čusan.